Milí přátelé, když se řeknou Vánoce v evangelickém sboru, tak se nám jistě vybaví dětské vánoční hry. To je velmi specifický druh oslavy Vánoc. Nádherný, inspirativní, krásný, veselý. Jenom těch her, co už se ve Vršovicích hrálo, těch režisérů, autorů, scénáristů, dramaturgů a zejména těch dětských herců, kteří si těmi vršovickými prkny prošli. Ale rok 2020 prochází nejrůznějšími turbulencemi. A tak ta nejvýraznější nás donutila letošní rok pojmout jinak. Pojmout to tak, že vánoční hru letos nesehrají děti, ale vy o ní nepřijdete, protože uvidíte sestřih z těch posledních 7, takový výběr z bobulí toho, co vršovický sbor byl schopný uskutečnit. Uvidíte vzrůstající profesionalizaci našich herců i celého ansámblu. Na půl svět ubytí a říkám ti, už blízko je silnější než jsi ty. Pěkně jsem se s tebou. Nadřel. Pěkně jsem se nadřel. Třídní divadla Mana. I napěchované sborové prostory. Bude-li se vám zdát, že někdo za těch 7 let zestárl, tak to není pravda. Všichni spíše tím příběhem betlémského dítěte moudříme. Nebo ještě lépe, stáváme se božími dětmi právě v jeho jméně. Je vskutku zázrak, že se hry vůbec uskutečnily. Rejža se nervově nezhroutil. Děti nakonec dorazily. Světla svítila, kamery se rozjely a obecenstvo adventně přišlo. Zázrak vánočního evangelia zazněl. Ano, někdy možná trochu mumlavě, jindy s nechtěným vtipem, opatrnost zelenáčů střídala suverenita zkušených harcovníků, zvěst ale zazněla. Zvedněte brány z vrchů svých. Je čtvrtá adventní neděle. Sobota před čtvrtou adventní nedělí. No to se sborem liné vůně párků s kečupem. A na místo stolu páně stojí improvizované jeviště. Děti celý den nacvičují, aby odpoledne proběhla generální zkouška. Do roku 2014 se pak premiéry odehrávaly právě na tomto improvizovaném jevišti v naší Tůlské. Nebylo takřka poznat, kdo je divák a kdo herec. Kontakt herecké společnosti byl tak těsný s obecenstvem, že scény plynule přecházely mezi lidi. Jsem Herda, židovský král, král nad Jeruzalémem. Kdo jste vy? Astrelios, mluvíc od východu. První hra, kterou uvidíte, nám ukáže, jak silná je síla boží lásky. A jak směšné jsou ambice paní smrti a krále Heroda. Svůj talent už tehdy naplno projevili naši mládežníci. A králem bude
kluci, ty děti jsou moje. A mezi nimi i on. Zvítězila jsem. Víš to tak jistě? To já jsem probudila Josefa. Ukázala jsem mu ve tmě cestu do Egypta. Ježíš je živ. Tak je to jen stejně otázka času. A postarám se o pořádný kříž. Že přijde k nám v jeho království. Dnes smrt on nás vezme do dlaní, když si svou láskou všechno podmaní. Vánoční zpěv bude znít nekonečně. Ježíši králi, tobě Bůh všem vzdá na teď i věčně. Raduj se, bratři, nebo písmo je má. Záznam hry z roku 2014 se nedochoval celý, ale scéna nákup kaprů, kdy se na zoufalého nestíhače a slibovníka nedostane ani mřenka, nenechá nikoho chladná. Zvláště pak, když projdou andělé. Nejedno okoralé srdce zjihne a je ochotno se podělit. Děkuji. Dobrý den, dejte mi 3 kapry, prosím. Není problém, chcete vykuchat? Co prosím? Myslím ty kapry. Chce babička vykuchat? Ne, dobrý. Hele, on už tam šel, teď není. Cože, ty tu teď byli 3. Ale ten chlapík před váma, ten byl všechny 3 a nikdo jsme měli. Já slyšel, že scháníte kapra a jste z toho celý zoufalí. Tak máte, vemte si toho mýho. Vemte si ho a užijte si svátky. Peníze si nechte, berte to jako dárek. Rok 2015 se stává rokem převratným v historii vršovických vánočních her. Z nucených důvodů, kdy byl náš sbor adventně vytopen havárií vody, jsme se ocitli u našich bratří a sester z husitské církve. Děkujeme jim. Nejen, že nám půjčili prostory k bohoslužbám, oni nám dokonce zapůjčili i jejich divadlo Mana. A nám se tam tak zalíbilo, že od roku 2015 hrajeme vánoční hry tam. První hra, kterou jsme tam uvedli, byla hra o dveřích, které lze otevřít jen zvenku. Kdo z nich nakonec vyjde? Sinus 2pi. Krát traktor je lambda. Vstupujeme do transubstancionálního prostoru. Ro na druhou.
Odmocníme a dveře se musí otevřít. Ne, neotevírají se, ale jak je to možné? Vy to přece musí být cesta, jak ty dveře otevřít. Projdu si to ještě jednou. Sinus 2pi. Ale byl Cezare. Dáš od raku. Tak pořád nic? Nic, ale podívej se. Vy to přece musí být cesta, jak ty zatracené dveře otevřít. Ukaž. No nevím, byl Cezare, nevím. Papi, prosím vás, jde mi to otevřít. A Benego, a tak tady zna rozvíjí svoji filozofii a ty se vytáhneš sokůrkama. Ale když já jsem jen dostal takovou chuť. Necho byl Cezare. Vlastně se to hodí i do té mé, jak ty říkáš, filozofie. Dej sem a Benego. Safra, ta drží, jako by to drželo něco zevnitř. A to jsem ti právě chtěl říct, Belčezore. S těmi dveřmi je to samé. Nemůžeme je otevřít, protože je drží něco zevnitř. Až to bude chtít, tak se otevře safra. Musíš. A kromě toho je to naše poselství otevírat jenom dveře, aby do těch upachtěného života mohlo vstoupit něco nového. A nebude se Marie taky bát? To jeden nikdy neví. Když se otevírají dveře, lidé na to reagují různě. Hele, počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Ten bude veliký a bude nazván synem nejvyššího a pán Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Na věky bude vládnout na trůnem Jakobovým a jeho království nebude konce. Tak to asi nevyšlo. To jsi asi někdy něco takového, mami? To jsem z toho, jen. Rychle skovíme se, někdo sem jde. Marie, slyšel jsem ráno, co se stalo. Marie, vstávej. Ale Běto, měla jsem divný sen. Anděl, říkáš? A co se dělo? Říkal něco ten anděl? Říkal, že počnu a porodím syna a že bude se nazván synem nejvyššího. Marie, tak to nebyl sen. Něco ti pod... zrovna jako tady u těch dveří, když jsi mě vzal a prejže do Jeruzaléma, branou jak král, to byla krása. Poslyšám, nezdá se ti, že ty ovce nějak divně bečí? Zkontroluj ohradu, většinou takhle bečí, když necháš otevřené vrata. Zavřeno. No, hned jsem klidnější. Tak jsou asi přežené. Já ti dám. Co se tu děje?
Začneme jako vždycky, stejně je situace, jo? Dobrý nápad, nebojte se. Hle, zjistíme vám velikou radost. Která bude pro všechen lid? Dnes se vám narodil Spasitel. Kristus Pán. V městě Davidově. A toto vám bude znamení. Naleznete děťátko v plenkách. Vložené do jeslí. Spasitel, zachránce v plenkách do jeslí, říkáte? No to musíme vidět. Josefe, přestaň bláznit a raději zavři ty dveře. Ale Marie, chci svoji radost vykřičet do světa. No jasně, to, co otevírá člověku dveře, je boží dar. Takže ani jenom zevnitř, ani jenom zvenku, je to taková spolupráce. Zásadní spolupráce. Je to nejen lidská zvědavost. Pozvěděte svoje srdce znamená, pozvěděte plesající kolena. Už to jelo pěknou rychlostí. Divadelní prkna praskala a my objevovali kouzla světel, zvuku, šaten, závěsů, opon, triků, krásu a velikost toho nádherného divadelního prostoru. Prostě božský pokrm, který proměňoval amatéry hvězdy, to je divadlo Mana. V roce 2016 našli Marie s Josefem místo v automyčce. Prodavač měl srdce na pravém místě. Co pak asi právě dělají? Je, určitě mi volají, že už jsou po večeři. Halo? Je, dobrý večer, pane šéf, já myslel, jo, rozumím. Co říkáte, že si mám dát panáka? Jo, vy mi dáte padáka. Rozumím, ne, nic jsem neříkal. Vám taky dobrou noc, naschle. No to mě podrž. Já jsem myslel, že mi šéf něco popřeje, když už jsou ty Vánoce a on místo toho chce, abych pančoval benzín. Že prý teď inspekce nepřijde. Tudle. Jsou Vánoce, máme na sebe být hodní. Nevyšpíte, pospíchejte ze všech země stran. Díky vzejte, zaspívejte, přišel Kristus Pán. Lásku mi on dává, budiš Bohu sláva, lidem pokoj přál. Všichni sami zaspívali, i s tím andělem, písně plné Boží chvály, je to zaš stran. Jesus.
Prosím vás, nevíte jak? Teda vlastně kudy? Teda kde bych? Mladíku, uklidněte se, žádný spěch. Co se stalo? Totiž, já jsem Josef, tesař, a moje žena Marie. No, spěcháme do porodnice a brzy se nám narodí naše první. Haló, porodnice, připravte porodní sál, za chvilku jsme u vás. Cože? Že máte obsazen a budete malovat? To si děláte legraci? Za chviličku jsme tam a... Cože? Jakou máme zdravotní pojišťovnu? Počkejte. Jo, 111. Prosím? Že ji nepřijímáte? A kde teda máme rodit? Haló, vypadlo to. Když tmá Vánoc bývá, nikde neměli místa. Pána porodila Pána Jezu Krista. V tomto čase radujte se, vám vám ověrných křesťanem dnes narodil se. Dobrý večer! Nápodobně koukám, parádní kára, to je Maserati nebo Lamborghini. Ještě, že se tam nepřijete líh, to by už asi neodjeli. To čekám, dobrý večer, mi zabloudili. Ten sníh, ta zima. Viděli jste světlo, non-stop, tak přišli jsme. Já myslel, že jsi ateista. V dřevníku se házel šipkami na obrázek Santa Clausa. Jak se tak dívám na hodinky, už je čas, takže pánové, připravte dary. Po Vánocích zajdu na matriku Ježíše zapsat. Když se z toho sčítání nebo vyhrál nebo něco takového z statistického úřadu, že by se Ježíš narodil jako jedináku nebo té dítě. Vánoční příběh roku 2017 byl detektivní. Detektivové Saga a Finkelstein pátrali po vrazích betlémských dětí. A jen domněle si vrazi mysleli, že velikonočním velkým pátkem bylo jejich dílo dokonáno. Poslední slovo měl totiž Bůh. Trest. Vedle mě se dějou věci a já tady mám chytat kapsáře na trhu.
Elitní detektiv a taková degradace. Pane, kupte se i oslíka dýcha, ne Ježíška. A jak to víte, pane? Byl jste u toho? Ježíše znám, toho zná každý. Je to známá osobnost. Ale když byl Mimino, nezná ho nikdo. Ale my s bráchou ano, víte? Oba jsme se narodili z Betlémy stejný rok. Je nášem 33. Narodil se u nás v chlévě. Táto tam má hospodu. Usuňte stranou, kde se vyšetřovat. Byli odhaleni teroristé a jejich zajištění skrze znečišťující krtici. Trium smrti se opět nekonal. Betlémské světlo se zde propojilo s tím velikým velikonočním. Šmankote, přišel jsem pozdě. Pachne to po hořkých mandlích. Očkování na oven svět. Doktore, honem. Tak jsem tady na to přeočkování. Jedenáky, co jste to dělal Pinchasovi, doktore? Vždyť je to čisto tuhej. Počkejte, to je nedorozumění, já nejsem doktor. Tak proč to očkoval, když nejste? Zavolám na vás policii. Policie! Já jsem od policie. Uklidněte se. Jste ve velkém nebezpečí, chci vás zachránit. No jasně, to by stará prošla vakcína. Já myslím. Počkejte, někdo vám chce ublížit a já to nejsem. To abych se raději schoval. Komu mám věřit? Raději pověřit. Stůj! Říkám, stůj! Co ti říká Leviktus? 11.30 až 31. Ne, to je Sněžek a Jiskýrka, hlavní Štír a Krtice. Tyto věci máme čisté a budou ze všelijakého zeměplazu. Kdož by se kvůli dotkli, jich mrtvých nečistý bude. Toto nemůže být pravda. Jen se krátí
a roky 18 a 19. Dvě bombastické hry s největší výpravou v dějinách našeho sboru. Herecká společnost si to nejprve rozdala z království moci. Svými třemi hrami se nezalekla ničeho a nikoho. Dnešní poradu. Především mám tu čest vám tlumočit pozdraví její ctihodnosti, totiž její temnosti. O, díky, excelence, díky! No ovšem, to by mohl říct každý. Neurazte se, ale pro jistotu, jak zní slo? No, prosím. Latinsky. Victoria Noctis! No, výborně, správně. Victoria Noctis, čili? Vítězství noci! To jsou mi věci po ránu, s tím přišel Jan od Jordánu a řekl mu to na rovinu. Ty jsi neměl ohled na rodinu a já mám mít ohled na tebe? Ne. Vždyť už to volá do nebe, jak se tu s lidma zachází. Jak se tu právo obchází a Bůh má jenom přihlížet, jak mícháš lež od A do Ž? Tvá choť je ženou bratra tvého, na tom, že není pranit svého? Běda, když takhle smíš žít král, proč já bych to nedělal, když tohle projde elitě? Já mám žít jinak? Určitě! To necituje zrovna přesně, leč stejně, znělo to dost děsně. To si Jan chtěl hrát na proroky, za to mohl dostat tak 3 roky. No co je, opakuju, stráže, 1, 2, 3 a šup s ním do želáře. Děkuji. Vše děsně kvituji. Řekni, co chceš, všechno ti dám. Nevěříš? Klidně přísám. Čistě teoreticky vzato bych vám mohla říkat táto. Co máte rád? Teď nežvaň, máš si něco přát. Tak já ti napomím, nechovej se tak nesměle a žádej hlavu křtitele. Matko, to snad ne. To by bylo dost nevkusné. Pro pána Jána, to je nápad. Neříkej, že tě jen tak napad. Bude to prostě zákonem. Victoria Noctis. Vítězem bude někdo jiný. Mlče, ženská! Vy jste ale přece te kanceláři. Thank you.
O rok později se pak vypravila na daleký Yukon, kde hledala své anděly. Dojde místnímu faráři Glenovi Klokovi, co je láska? Má šanci dětský pláč pohnout i s takovými otrlci, jako je Pete, tvrďák Red, Ben či Stan? A co jukončtí andělé? Vyjedou? Jukončtí andělé letěj! Každá z těch her ukazovala svébytně, co to betlémské světlo je vlastně za světlo. A co to světlo zažehlo. Často hry dokázaly ukázat, že teprve to světlo velikonoční dává tomu světlu betlémskému ten pravý smysl a pravý směr a tu finalitu, kam vlastně nakonec dosvítí. Jak se to boží vtělení do toho našeho světa vtělilo jako takové vítězství toho dobra, lásky, pravdy a naděje do těch našich osobních životů. Děti se právě tohoto úkolu zhostily s tou nefalšovanou, nenacvičitelnou jemností i vtipem. Co jsme se naučili my? My jsme se možná naučili překonávat obtíže a zvedat výzvy, které každý ten rok před námi nějak ležely. Naučili jsme se je zvednout, poprat se s nimi a secvičit tu hru tak, jak jsme v tu chvíli mohli a uměli. Faráři, ty jsi nám tu teda to bych řekl. Kabát je plný víry, pečivě zašitý, má všechny díry. Uvnitř schovává poklad, tenhle ten můj kouzelný kabát. Je jako hrad,
Rozetnu jeden krok. Třetí. Pátý. A vidím vaše tváře do sva. Máme to pěkně na sebe, v nížní podobě, každý době. Co je pravda od věku? Že Bůh je blízko člověku. No to je těžký, jo, by to zázrak. Poděkování patří rodičům. Poděkování patří režisérům, hudebníkům, výrobcům krásných kulis a celému tomu technickému týmu, který se o ty hry staral a postaral. A ohlížím-li se za těmi naplněnými 7 lety, pociťuji vděčnost. A pociťuji také odvahu do těch dalších let příští. Nechte už to! Přátelé, práci! Až si tam zdušněte, však vám to patří. Teď už jsem říkal, můžou si za to. Vůbec nouboci si kvůli zuby. Chtěli by zpátky a nevidí kudy! Betlémské světlo svítí dál. Dětský pláč není pláčem zoufalství, ale radostného života. Anděle tu nejsou pro parádu. Neměli bychom tam přece jen jít. Podívej, jak jsou zoufalí. A opuštění. Dobrý, už mají své anděly, našli jeden druhého. Aby zvěstovali tu nádhernou zprávu. Tu zprávu, která říká, Bůh do tohoto světa vstoupil a je tu mezi námi a s námi. Tak, myslete na všechny, kdo jsou teď na cestě. Aby jim nedošel olej v hlavách. Do toho nastávajícího roku 2021 si přejme, aby to nebyl rok po Kristu, ale rok s Kristem. S tím, který dává moc a sílu k životu a v lásce v pravdě. To je totiž ta naděje, o kterou se ty děti snažily podělit s námi skrze ty hry. A svým uměním se to snažili vyjádřit. Nefalšovaně a pravdivě. Tady se s vámi loučím. Naschledanou. Amen.